Čau, vítám tě u nového videa. Pokud jsi viděl náš nultý díl, kdy jsme vyrazili do Mercedes-Benz Ostrava a bavili jsme se s panem Kovačem o tom, jak vůbec vznikla spolupráce s Mercedes-Benz Ostrava, jak dlouho tam jsem a co se vlastně událo nového, protože jsem tam byl a paní Kováčovou se rozhodli, že posuneme naši spolupráci po 7 letech zase o kus dál a rozhodli jsme se, že pro vás připravíme sérii z testování vozidel AMG. Nebudou to vždycky jenom AMGčka, ale budou to primárně AMGčka. A pokud jsi viděl ten nultý díl, kdy jsme se byli podívat v Mercedes-Benz Ostrava, tak víš, že jsme odjeli s tímhle SL55 AMG. Je to bestie. Já s tím už pár dní jezdím, abych vám o tom mohl říct všechny svoje první pocity a všechny věci, které jsem z toho auta nafiloval. Co vás bude všechny moc těšit, je to, že pod touhle kapotou se skrývá V8, která ještě navíc je přikrmena 2 turbama, takže tam máme necelých 500 koní a s tím autem je sranda. Navíc ta platforma, ta technologie a to všechno, když se skloubilo s touhle V8, tak věř mi, že svezení s tímhle autem je brutální zážitek. Popíšeme a budeme se bavit o všech funkčnostech a věcech, co nabízí interiér a co je zvenku a ukážeme si to auto do detailu, tak se budeme projet, protože já bych v téhle sérii chtěl, aby jsme vždycky spolu nafilovali tu jízdu, abyste si to nějakým způsobem přes monitor užili stejně jako my a potom si to auto projdeme, ukážeme si ho, pobavíme se o něm, řekneme si všechny vychytávky a všechny věci, které tohle auto má. Mně se strašně líbí, když tomu autu přicházíš a vidíš všechny ty agresivní linky. Navíc ten nápis V8 Biturbo 4MATIC v tobě zbuzuje to, že víš, že to bude sranda. Navíc k tomu autu přijdeš, dotkneš se kliky, ta ti vyjede ven, otevřeš si ty masivní pevné dveře, které tě uzavřou do toho interiéru, nasedneš, najdeš si tady tlačítko Start-Stop, které je tady tak pěkně schované. Možná si spousta bude říkat, proč je tam tak schované, ale upřímně, já jsem si to řekl taky úplně poprvé. Ale když na to teďka pohlížím z toho, že už jsem s tím autem pár dní najezdil, tak mě vlastně strašně baví, že je tady schované, že je to takové jako fakt tlačítko, které zmáčkneš a spustíš tu bestii. Takže dáme si i motion start, to znamená podržíme si tady pěkně pádlo a jedeme. Tuhle pasáž videa jsem se těšil úplně nejvíc, protože se jdeme projet a jdeme si užít ty skvělé jízdní vlastnosti tohohle auta. Samozřejmě úplně první věc, která se stane, když sednete do SL55 AMG, je ta, že ten interiér vás úplně uzavře do jiného světa a všechno si tu nastavíš tak, jak potřebuješ podle sebe a jdeš si prostě tu jízdu užít úplně na maximum. Mně se strašně líbí, že Mercedes fakt extrémně apeluje na interiér a to ať už z designových prvků, ať už z toho feelingu toho řidiče, je to prostě boží, protože já jsem to řešil s panem Kováčem, tam se stal strašně velký zlom, si myslím tak 4 roky zpátky, kdy ty interiéry se změnily úplně brutálním způsobem a začaly být agresivní, začaly být uživatelské, je to prostě boží. Takže když do toho sednete, tak vás to tady uzamkne, stanete se pilotem ve stíhačce a jdete si užít tu jízdu. Teďka si jdem auto otestovat primárně v zatáčkách a na různých sekcích cest. Hned jsem si zapl Sport Plus. Upřímně, za celou dobu, co to auto mám, jsem na komfort snad nejel ani jednou. A byť je tady úplně skvělá hudba, je tady Budmeister, tak já to nevyužívám, absolutně. Já si užívám ten zvuk té V8, kterou tady dostáváš do toho interiéru díky Sport Plus, protože tady je skvělá vychytávka, to je ta. A to cením, je to
aspoň jakoby takové přizpůsobení dnešní době. Nejsou tu klasické repráky. Nejsou tu klasické repráky jako u ostatních aut, kdy vám to dohání nějaký fiktivní zvuk. A jsou tu mikrofony v motorové části a ty vám přenáší ten zvuk toho motoru do toho interiéru, protože samozřejmě na dlouhé cesty je třeba to mít odlučněné. Takže to je za mě jako skvělá vychytávka. Já jsem včera vezl taťku mojeho a on to sám říkal, že prostě Mercedes umí jednu věc a to je ta, že on umí tu V8 v tom motoru zpracovat tak, že vy brutálně cítíte ten feel a to se, ten motor se chová tak, jak kdyby to tam mlátilo prostě železo o železo a je to prostě surové, je to agresivní a je to boží. Nejvíc. Takže to se mi na té V8 líbí a strašně cením, že dostali v roce 2022 V8 na dvou turbech do auta. To je skvělé. To je skvělé a tomu auto to dodává úplně šílený vibe. Navíc to podřazování s tím meziplynem, které do toho tak agresivně vždycky jako zařve, tak to ve vás vzbuzuje to, že tady chcete jezdit prostě sami, bez rádia a užívat si ten zvuk. Je to fakt boží. Je to fakt boží. Navíc mám tady před sebou head-up display, takže se nemusím absolutně zajímat o to, co se děje tady v interiéru, když si chci tu jízdu užít na ostro, tak všecko vidím před sebou, vidím tam rychlost, vidím tam otáčky, vidím tam kvalty, vidím tam, jaká tu je rychlost jakoby v tom daném úseku a další věci, které mě upozorňují na to, co se děje, ať už chodci, ať už auta a všechny tyhle věci. Vy si sice koupíte drahé auto, které je funkční, je krásné a k tomu je ještě nabité technologií. Že to není vyloženě jenom o tom, že si koupíte jako kvalitní jízdní vlastnosti a hezký design, ale koupíte si i tu funkčnost a nejmodernější technologii, která prostě v dnešní době je. Já jsem včera šel domů, zamkl jsem to auto a na mé potravě začaly jezdit takové čáry a rozsvítil se mi na rozloučenou na baráku na zdi se mi rozsvítil logo Mercedes-Benz. Dokážete si představit, co to v člověku dělá, to je prostě úplně šílené. Slyšeli jste to úplně? Je tady 9 rychlostních stupňů, takže si to umíte kvality pěkně rozdělit. A řekl bych, že můžete jedna spotřebu, ale já si myslím, že člověk, který si koupí tohle auto, tak na spotřebu rozhodně nejezdí. Co jsem si všiml a trošku mi vadí oproti mému CLAčku, tam je strašně rychlá převodovka. Tady mi přijde, že je to trošku těžkopádnější a řadí to díl. Chvilku si počkáme, ať to otestujeme fakt zodpovědně. V CLAčku, když dám manuál, tak fakt tam cvrnkám a ty kvality tam skáčou brutálně rychle. Tady mi přijde, že tam je trošičku delay, byť se snažím to dávat fakt v tu nejefektivnější chvíli, kdy vám to ukazuje vlastně na displeji, tak mi přijde, že to není úplně tak přesné a úplně tak rychle. Nevím, čím to je, ale je to tak. Projedem si to jednou tuhle pasáž s automatickým řazením a potom si to projedem s manuálním a uvidíme, které si užijem víc. To vás úplně zarve do sedaček úplně nesmyslně. Co se mi strašně moc líbí, sice jsou to 21, což je jako dost velké, ale samozřejmě na ten výkon je to v pohodě, tak tady jsou 305 pneumatiky, což samozřejmě zase nebude úplně levnější záležitost, ale to u tohohle auta neřešíte normálně. Ale to auto je jak přilepené k zemi. Je to úplně šílené. Já jedu fakt s respektem a opatrně, protože vím, že tohle auto musíš brát s respektem a absolutně nedokážu si představit, kde je ta hranice, kdy ti to auto řekne: Lukáši, jedeš moc rychle, zpomal do té zatáčky, protože mně připadá, jak kdybyste vzali oboustrannou lepicí pásku a to auto přilepili k té vozovce. Úplně šíleně. Tak, teď jsme si to dali v automatu. Byl to bez starosti, mohl jsem se věnovat jenom té jízdě, ale chybělo mi to řazení, protože já strašně rád řadím, takže si to přepneme teďka na manuál. A teď mi to uteklo kousek.
Ono vám to na displeji vlastně ukazuje ideální otáčky, ve kterých vy máte řadit. Možná vidíte na kameře, že tu jsou nerovnosti, ale to auto se s tím úplně skvěle pere. Já to nechápu, já to prostě nechápu. Co tomu strašně moc pomáhá, a to jsem vám ještě neřekl, SL55 AMG má natáčecí zadní nápravu. Já miluju tenhle pocit, to je... SL55 má natáčecí zadní nápravu, což vám brutálně pomáhá v těch zatáčkách a je to strašně cítit. Na místě se s tím hůř otáčí, mi přijde, protože to má strašně maličký rate, jakože fakt maličký. Napomáhá tomu ta natáčecí náprava, i když je to nemotorné při těch malých obratech. Ale v těch zatáčkách cítíte, jak se to zamkne a naletí to prostě do té zatáčky a vystřelí vás to z ní zpátky. Až se nám z toho uvolnila kamera. OK. Jediné, co je cítit tady v zatáčkách, je to, že s CLAčkem se tu dá jet fakt agresivně. Samozřejmě s ním najezdí nevíc kilometrů, mám ho víc v ruce, ale připadá mi, že to CLAčko je hbitější. Myslím si, že to je to SLO, nebude úplně na takové malé okrsky, ale spíš to bude na větší, rychlejší prostě zatáčky. Myslím si, že na okruhu, čas CLAčkem jsem byl v Mostě a pohořel jsem tam na gumách samozřejmě. Ale už ten okruh byl velký na to auto. A myslím si, že s SLM by tam nebyl problém vůbec. Že ba naopak tam by to bylo úplně optimální a dalo by se tam s tím parádně zařadit. Mně se strašně líbí, že jenom decentně přidáš a okamžitě to auto tě cukne do sedaček a chce prostě, ať jedeš. To je boží. Jediná věc, co mi trošičku mrzí, ale má přijít teda nástupce nějaký, nevím, jestli to bude vyloženě SLO nebo ne, má přijít nástupce nejspíš GTčka. Jediné, co mi trošičku mrzí, že SLO nemá pevnou střechu, je to jenom cabrio a já upřímně, kdybych měl do toho dát ty peníze, tak asi bych do toho nešel, protože nejsem úplně takový extrémní příznivce kabrioletu, že bych prostě potřeboval to cabrio mít. Byť samozřejmě je to super, je to vychytané, kor tady je to vychytané, to si ukážeme potom. Tak nejsem z toho úplně jako takový, že hej, tady jsou peníze, jedu si pro kabriolet. Já bych si to auto kopal vyloženě kvůli jízdním vlastnostem a ne kvůli tomu, že nemá střechu. A naopak mám z toho takový zvláštní pocit, že nad sebou nemám tu pevnou střechu. Teď se dostáváme do pasáže, kde máme zase menší klikaté cesty, tak uvidíme, jak si s tím to SLO pohraje. U toho automatického modu mi trošičku vadí, že já si strašně rád před zatačkama podřazuju samozřejmě a deceleruju. A tady to nejde, nebo to auto si samo nepodřadí v tu chvíli, kterou já chci. Takže když jdeme na automat, tak to nefunguje úplně tak, jak bych si představoval já. Z málo kterého auta mám takový pocit, ale z tohohle máš prostě respekt a strašně si to užíváš. Samozřejmě je cítit ta váha, protože to auto je těžké, ale je to takové kladivo, které prostě jede a ničeho se nebojí, absolutně. Další věc, která je strašně moc užitečná, je to, že já za jízdy si na volantu nastavím úplně kompletně celé auto tak, jak potřebuju. Samozřejmě jsou tu klasicky moje oblíbené displeje na volantu, na kterých ty si navolíš úplně všechny funkce, které potřebuješ. Strašně mě baví s tím katovat zatáčky. Další věcí, která se stává brutálně návyková, je když sednete a to auto vás namasíruje, protože tady samozřejmě jsou masážní sedačky.
A za těch pár dní, co s tím jezdím, tak si to zapínám docela často a užívám si to, protože vás to úplně odreaguje, máte klid v tom autě. Fakt jakože reálně, když chcete jít sportovně, jedete sportovně, když si chcete odpočinout, tak si v tom autě odpočinete. Co se mi na tom strašně líbí, že tady je ten kontrast toho, já jsem bestie a potom vlastně jsem úplně normální cestovní auto, se kterým můžeš jet komfortně dálky do Prahy, kamkoliv a vůbec tě to vlastně neštve. Co se třeba nedá říct o mojem CLAčku, ve kterém mám ty sportovní skořepiny a ty nejsou zdaleka tak komfortní a tak funkční jako sedačky tady v tom SLu. Samozřejmě tohle video není plné informací a specifikací a všech tady těch věcí, protože ty si najdete kdekoliv na internetu, ale já chci, ať si to spolu nafilujem, potom si to ukážem a je to z praktického hlediska. Samozřejmě jsem tady řekl spoustu pozitivních věcí, ale za těch pár dní, co s tím jezdím, jsem našel i nějaké negace. Byť jich není moc u tohohle auta, ale všiml jsem si, že když jedu sportovnější, agresivnější jízdu, tím, že si ten volant fakt chytnu jakoby pevně, abych si tu jízdu užil a byl spojený s tím autem na maximum, tak se mi sem tam stane, že dlaní, tady tou části toho polštářku, nechtíc zmáčknu panel zpět na tom volantu a vlastně mi to jakoby začne hrabat do toho displeje. Což je trošičku neduha, nevím proč to tak vymysleli, ale stává se to docela často, že si ten čudlík zmáčknu a nemusím vlastně ani vyvíjet nic moc velkého a ono se to stane. Ale to je asi jedna z mála věcí, která se mi na tomhle autě nelíbí. Takže si myslím, že tohle se dá tomu autu rozhodně odpustit. Ono i v těch malých zatáčkách se to jako fakt chová hezky, ale není to prostě, je cítit, že to auto se v těch krátkých zatáčkách necítí absolutně komfortně a není to takové to, že bych si to jako užil úplně do extrému. Jo, teďka vidíme do dalšího úseku, který je zase se zatáčkama, jak jsem říkal, předtím jsme to jeli na automat. Chtěl jsem si víc podřazovat, takže nikam nemusím šahat, jenom tady na displeji cvaknu manuální režim, který vás nepustí, to znamená, vy ten motor točíte do pomyslného omezovače. Já vám to ukážu na jedničku. Je to samozřejmě elektronické. Jo, jsme v omezovači. Takže on vás to nepustí tak, že by to přeřadilo samo, což se mi u tohohle strašně moc líbí, protože spousta automatů vám do toho kecá, přeřadí vám a ztratíte ten dojem z té jízdy. Když to prostě přetočíte, tak to přetočíte. Je to vaše chyba a mělo by vás to v tom nechat. A to tady u SLa právě funguje. Další věc, co mě strašně moc baví, je ta, že na okruhy samozřejmě nebo nějaké větší trasy si upravíte přední lipo, které si spustíte kvůli aerodynamice do jiného úhlu a zadní křídlo si taky upravíte. Všecko si děláte tady na tom malém displeji na volantu a já vím, že to není potřeba na této malé rychlosti, ale ten klukovský sen toho, že vidíš to auto, jak se ti upravuje, je prostě skvělý. Byť to přední lipo se nevidíš, ale slyšíš ty motorky, jak si upravou to lipo a dělá ti to prostě rohlík jako svině. To podřazení je neskutečné. Tak jo, já doufám, že jste nafilovali jízdu stejně jako já. A vidíte, že se směju, protože mě to auto prostě brutálně baví. Když jsem tam přijel za panem Kováčem a řešili jsme, že si budu brát SLO, tak jsem se na to díval samozřejmě na internetu. A byl jsem vůči tomu skeptický trošičku, hodně kvůli tomu, že to je cabrio. Ale po těch pár dnech jsem si to auto brutálně zamiloval. A líbí se mi, že to auto, já jsem to říkal v podcastu s Ivanem, že vždycky si koupíte auto, tak to auto je nad váma a vy se pomaličku k němu přibližujete. A já cítím, že to SLO je ode mě strašně moc daleko a vím, že vůbec se dostat na tu úroveň, že to auto začneš ovládat fakt dokonale, chvilku trvá, což se mi u tohohle auta strašně moc líbí. Pojďme se teďka podívat primárně na to, jak to auto vypadá, co má všechno za funkce. Začneme předkem, ten je za mě
U spousty Mercedesu, u CLAčka třeba, se mi strašně líbí zadek, víc než předek. Ale u toho SLa, když se podíváte na tu přední část toho auta, tak je to prostě monstrum, které dává všem podle mě okolo vědět, že jede a že z něho musíte mít respekt. Protože když to Jiřík teďka zabere tady z mého pohledu, tak je to neskutečné. Mě to brutálně baví. Ty agresivní nafuky tady, které jsou funkční, mají tady lopatky, které přivádí vzduch. Slyšíte, že to auto dochlazuje teďka? Já jsem si všiml, nevím proč to tak je, i když jedeš normální jízdou, tak to auto stejně strašně dlouho dochlazuje. Nevím, proč je to tak nastavené, ale je to tak. Ten proces trvá docela dlouho, třeba 10-15 minut. Byť nejedeš fakt jakože palbu, tak se to prostě stane. Tohle auto celé je v Night paketu, to znamená, že všechny doplňky jsou na něm černé, krom klik. To jsme si už říkali ve starších videích. A ta maska a to všecko je tak krásně vybulené dopředu. Ten obrovský znak tady tomu dodává tu agresivitu. Je tady i dokonce kamera, protože já strašně rád vychytávám všechny, nebo si sleduju tyhle všechny vychytávky. A ten parkovací systém a všechno, co tady je, je husté, to si za chviličku ukážem. Těch kamer je po tom autě spousta, protože vám to vytváří avatara přímo na cestě. A už to dochladilo. Vytváří vám to avatara přímo na cestě. Já si teda s těma věcma strašně rád hraju. Já jsem schopný sedět třeba 40 minut v autě a dívat se na všechny funkce a na všechny věci, co to auto má. Světlomety jsou samozřejmě ty nejnovější technologie. Jsou to LEDky, které dokonce, ukážem si to ještě večer, my jsme včera přišli, jak jsem vám už říkal ve videu, domů, a takové to outro toho, že odcházíte domů, tak se po trávě rozjel takové pruhy, které problikávaly, a potom vám to rozsvítilo logo Mercedes-Benz na rozloučenou. Já jsem byl totálně rozložený. Já si myslím, že tyhle detaily tvoří potom ten obrovský celek a ten dojem toho auta. Samozřejmě si vykreslujou, natáčí se do zatáček a všechny tyhle věci. To už je v dnešní době za mě úplný standard, který by měl být v tady těchto vozech ve všech. Co se týká kol, máme tam 21 palcové kola. Jsou tam obrovské gumy, vepředu 275, vzadu 305, což je sice krásné, ono vlastně 21. Když na tom jsou, tak nevypadají, že jsou tak obrovské, protože to auto je mohutné. Já se nechci bavit o těch kolech, já se spíš chci bavit o těch brzdách, protože AMG divize má tak vychytané vždycky ty brzdy, že to je neskutečné. Já spoustu lidem vždycky demonstruju z nuly na 100, ze stovky na nulu. A to, jak ty brzdy fungují a jak je to ty systémy podrží, tak je prostě šílené, protože díky tomu vy se můžete do těch zatáček a do té agresivní jízdy opřít ještě víc, protože víte, že tam máte, ani ne, tohle už není ani banán, to už je podle mě čtvrtka pici. A víte, že tyhle brzdy vás prostě podrží a ty systémy vám dovolí to, že můžete na ty brzdy šlapnout tak, že vás to zachrání prostě v každé situaci. Tady máme samozřejmě krásný nápis V8 Biturbo, který tam prostě musí být. Jak jsem říkal, V8 v dnešní době na dvou turbech, masakr. Ještě tohle je čtyřkolka, takže fakt vás to v těch zatáčkách prostě tahá úplně do extrému ven a ta jízda je brutální. Uděláme si dneska ještě launch control, uvidíte, jak to zabírá do sedaček a fakt to stojí za to, fakt to stojí za to. Co se mi strašně moc líbí, to auto je jinak úplně čisté, dokonce i ty kliky jsou vlastně schované dovnitř. Skvělá věc. Ty kliky vám vyjedou ven. V noci kompletně celé svítí. Už při tom příchodu dostáváte prostě emoce, které vám to auto dává. Vzadu máme teda 305 pneumatiky. Ten brzdič, můžete si všimnout, že je tady na přední části, což není úplně samozřejmě standardní, ale je to kvůli efektivnosti toho brzdění. Co se nám strašně moc líbí, tak jsou tyhle matice na kola. To mě mega baví. Já upřímně nejsem úplně fanoušek tady těch dvoubarevných kol, kdy vepředu je to leštěné. V téhle specifikaci, což je vlastně stříbrná s červenou, to není úplně špatné, ale co mně se trošičku nelíbí, je to, že brzdiče mají jeden odstín, střecha má jeden odstín a interiér má zase další odstín. Jo. Já jsem si toho všiml hned, myslím si, že spousta lidí si toho třeba úplně nevšimne. Já si na tyhle detaily dost dávám. A trošku mě zarazilo, že každá ta barevnost je trošičku jiná. Ale takhle si to naspecifikovalo, tak to je. A není to špatné. Ale v Mercedesu Ostrava stojí ještě bílo-černé SLO, které je úplně stejné, akorát je v bílo-černé. A ty auta jsou naprosto odlišné
tím, jak na vás působí. Ta stříbrná podle mě ztratí trošičku ty linky a ta bílá je zase trošičku víc vytáhne. A to auto, byť tady tohle vypadá agresivně, tak to bílé vypadá ještě agresivněji. Konečně se dostáváme k té zadní části. Máme trošičku špína ve světle, ale Jiřík to může zabrat. Vidíte ty diamanty v těch světlech? Jsou to takové malé výstupky, které jsou vlastně prosvícené LEDkama. A dělá to úplně šílený design. Mně se to strašně moc líbí. Ty diamanty dokonce pokračují i dolů. Co mě strašně moc potěšilo, je to, že ten zadní difuzor je hodně podobný jako na CLAčku. Co se mi líbí, že i na ty nižší modely vlastně Mercedes dává prvky z těch dražších. Což mi přijde fajn, protože vlastně ten difuzor je hodně podobný. Má tady taky ty výstupky, má tady ten designový prvek, nechci říkat nádech, protože to nádech není. Samozřejmě tady máme 4 agresivní výfuky, které vevnitř končí trubkama. Ale v dnešní době to tak prostě je. Takže když zatím jedete, tak vlastně vy vidíte ty trubky, které tam do toho ústí, ale nekončí to vlastně tak, že by se to rozšiřovalo celé. Bohužel v dnešní době se to tak používá, mě to trošičku mrzí, ale je to tak. Potom to pokračuje difuzorem s těmahle žábrama a potom máme zase další 2 výfuky. 4 výfuky znamená hodně koní, to si pamatujte. Čím víc výfuku, tím víc koní. Tím, že je to night packet, tak samozřejmě všechny ty části jsou tmavé, což se mi na tom strašně moc líbí, protože já si myslím, že nebo já jsem teda zastánce spíš dechromu, klidně mi napište do komentářů, jestli máte radši spíš chromové prvky, anebo tady tyhle černé. Já jsem spíš za černé. Jediné, co vždycky zůstává stříbrné, je klika. Je to na všech Mercedesech, je to proto, mi to Ondra Chamila vysvětloval, že Mercedes tu kliku bere tak, že je to jako něco luxusního, že jako otvíráte to auto a ta message tam má být ta, že ta stříbrná je jako víc než ta černá. Což samozřejmě chápu, já toho nejsem úplně fanouškem, ale je to taková idea Mercedes-Benz. Obrovskou změnou a novinkou je to, že uprostřed toho středu nemáš žádné čudlíky, ale máš tady obrovský displej, na kterém si všechno ovládáš. Je to future, je to boží, ale pro mě třeba, já bych tady musel mít hadřík a pořád to čistit, protože se to strašně rychle upatla samozřejmě. Je vidět, že zase se tam stal pokrok v tom softwaru, protože to všechno funguje extrémně rychle. I v CLAčku to funguje rychle, ale tady je to zase zrychlené a funguje to prostě okamžitě. Je tady dokonce dotyk prstu na nějaký otisk, ale nevím, k čemu to funguje a na můj otisk prstu to nefunguje. Možná, že když si to naskenujete, tak se z toho stane třeba nějaká úplná bestie, ale mě to nic nedělá. Co mě trošičku překvapilo, tahle celá lišta funguje tak, že to nejsou čudlíky, ale je to jako celá lišta, kterou vy mačkáte. Vlastně podle toho, co zmáčknete, tak se vám zapne ta daná funkce. Což mě trošičku překvapilo, ale není to nic proti ničemu. Další věc, když máte cabrio, chcete si stáhnout střechu, venku je strašně moc světla, tak vy na tom displeji nic neuvidíte. Jednoduchá funkce. Posunu si ten displej tam, kam potřebuju, tak abych na něho viděl. Teďka ho mám skoro kolmý, troufám si říct, tak 80-85 stupňů a v tu chvíli mi do toho nesvítí žádné slunko. Samozřejmě se na to hůř dívá, takhle je to lepší. Ale je boží, že si to můžeš nastavit tak, aby si na to pořád viděl. Jak už jsem říkal, a byli bychom tady do nekonečna, protože tady je tolik funkcí a tolik vlastností, že to nejsme schopni ani říct v jednom videu, ale co mě baví, je tady ochrana proti odtažení, to se mi líbí. Zabezpečení interiéru, pokud máte staženou střechu. A co mě nejvíc baví, tak je samozřejmě masážní sedačka, tak jak už jsem vám říkal. Počkej, dej mi chvilku. Krásně to sjíždí ze spodu nahoru a je tak, kdyby vám rukama někdo takhle dělal kružnice po zádech, je to super. Potom tady je Energizing Comfort, se to jmenuje. Je to relaxační takový program, který vy si nastavíte svěžest, teplo, vitalita, radost, pohoda, paseka, zvuk moře, lesní dešť. To si nastavíte a vlastně dělám to ještě proces k té masáži, což je husté. Co je určitě důležité, je ambientní osvětlení. Samozřejmě je tady tisíce barev, které si můžete nastavit, různé tóny, více barevné. Jo, můžete si nastavit dvojbarevné, které tu máte přednastavené, modro, růžové, zelené, žluté,
jas, efekty dokonce si tu nastavíš při klimatizaci, to znamená mačkaš oteplování, všechny větráčky, na které to funguje, tak ti červenají, potom ti zase modrají. Je to prostě udělané tak, aby ti vždycky v tom autě něco překvapilo. Já jsem taková hračička, takže já si s těma věcma dost hraju. Mě to strašně moc baví. Dneska masáž a relaxační masáž. Tak dáme si aktivní, to ti podle mě rozlame páteř. Konnichiwa. Konnichiwa. Super to je. Co mě strašně šokovalo, tak je ten parkovací systém a ty kamery okolo, jak už jsem vám říkal, venku. Vy si tady zapnete vlastně kameru. Já mám nastaveného toho avatara už teďka, protože mě nejvíc baví. Vytvoří vám to model auta v té vaší lokaci. Tady máme pachotu, jak tady sedí pěkně. A vytvoří vám to avatara, který natáčí kolama. Pokud se otevřou dveře, tak vám to zasignalizuje dveře. Ukazuje vám to samozřejmě při parkování veškeré zóny. Ukazuje vám to, kam směřují kola, kam pojedou. Je to skvělé. Já si myslím, že, no nevím, nedokážu si úplně představit to využití toho, protože jsem z toho byl trošičku zmatený, ale samozřejmě tady máme klasickou kameru zadní, která se dokonce natáčí. Potom tu máme přední kameru, která se dokonce taky natáčí. Pak tady máme pohled takřka 180, takže vidíš fakt opravdu, kam potřebuješ. Potom tu máme automatiku a uložení polohy na parkování. A tohle mě mega baví. Samozřejmě to máme i ten pohled z vrchu, je tady prostě úplně všechno. A já si s tím upřímně spíš hraju a vždycky se na to dívám, je to takové GTAčko. By bylo cool, kdyby si mohl řídit podle tohohle, ono se to vypne ale časem. Tady můžete vidět, že tady je ovládání samozřejmě dvouzónové klimatizace. Takhle se nám zapne navigace. Máme tady autíčko, masáž, která nám běží, máme tu telefon, máme tu samozřejmě přehrávač. Tady si můžeme pokliknout na ikonku auta, najdeme si čerpací stanice, parkovací místa, poslední cíle, můžeme si tu vyhledávat všecko. Funguje to dobře, je to dobře dotykové, není to, že bys to musel fakt nějak jako pushovat. Tady máme samozřejmě aplikace, store, nastavení, komfort, telefon, rádio, média, AMG Performance a chytrý telefon. Funguje to krásně, dějte, jenom se toho dotknete. V tom komfortu, to jsme si ukazovali, a já nejčastěji používám AMG Performance, protože mě baví, že si to takhle zapneš. Já nepoužívám tlumiče teda, nebo tady tuhle aerodynamiku toho vozidla, ale používám spíš motor, protože vlastně ten design, co je tady, máte i na budíkách a mám ho i na head-up display. Já ukážu Jiříčku head-up display. Je tam vidět. Takže head-up display, tenhle display, i tenhle display mají samozřejmě stejnou grafiku. A líbí se mi, že to je udělané tak, že vám tady skáče po obou stranách křivka newtonu a kilowattu. Cítíš, jak to třepe to auto. Jakmile prošlápneš úplně decentně plyn, tak to auto se začne celé třepat. A to se mi líbí, že tady prostě je. To není, že ano, jsme sterilní, prostě má to zvuk, ale to je všecko, ale ty prostě prošlápneš a to auto se ti zatřepe. Skvěle. A to je zase ten detail, který vám dodává prostě ten zážitek z toho. Spotřebu bych se úplně nedíval a můžeme se na ní podívat. 3,3 litru na 100, je to velmi, velmi úsporné vozidlo. Samozřejmě teďka to naskočilo hodně, protože jsme stáli. Ne, já si myslím, že taková průměrná spotřeba s tímhle autem bude okolo 14 až 16 litrů, něco takového. Nelčas si myslím, že bys tím měla za 8, ale mně to moc nejde. Takže to je, co se týká toho displeje. Je tady spousta funkcí, fakt bychom to byli strašně moc dlouho. Co mě trošičku zase vadí na tom interiéru, je to, že je to krásné, ale je to totálně nepraktické. Tady tahle část, která je vlastně celá leskla, je to boží, ale za chvíličku to je poškrabané. Asi kdybych si to koupil, tak si to okamžitě hodím do PPFka, protože vím, že jinak by to utrpělo během měsíce, dvou a bylo by to kompletně poškrabané. Co mě trošičku překvapilo, tak při otvírání tohohle středového kastlíku musíš vyvinout fakt dost síly. Jako myslím si, že holka s tím bude mít trošičku problém, že fakt budeme se hodně zabrat. Samozřejmě zpátky se to vrací takhle. Ale když to otvíráš, musíš tomu docela dost pomoct. Je tady samozřejmě nabíjení na telefon.
takže si ho sem schováš. Vlastně v podstatě ho nepotřebuješ, protože všechno se ti promítá na ten středový displej. Můžeš si ho nabít. Máš tady dvě USB-Cčka. Máš tady dva cap holdery. A tady máme středový kastlík, který vlastně pokračuje dozadu tím panelem. A tvoří to vlastně celek. Za chvíli si půjdeme sednout dozadu. To je docela sranda. Já si myslím, že ty sedačky jsou tam jenom z estetického hlediska. Absolutně nejsou funkční, absolutně se na nich nedá sedět a nedokážu si představit je třeba ve 4 do Prahy. Jako dokážu, ale já bych chtěl řídit. Protože sedět vzadu bych rozhodně nechtěl. Ty sedačky jsou koncipované tak, že jsou takhle propadlé dozadu a takhle nahoru. To znamená, je to úplně totálně nekomfortní věc a říkám, myslím si, že tam jsou spíš z estetického hlediska. Kabriolet je podle mě vyloženě pro dva lidi. Jinak, když se přesuneme z tohohle displeje, se přesuneme na pohled řidiče, tak já když si dám takhle nohy rovně a mám sedačku úplně dole, tak já ji nestrčím mezi tady ten panel a ten volant. Což mi trošičku vadí, když chilluju v autě, tak nejsem schopný si tady dát tu nohu. Samozřejmě při řízení vám to nevadí. To je v pohodě. Co mě strašně baví, když si sednete, že celá ta palubní deska je rozdělena na dvě části, ta vrchní je tmavá, ta spodní je červená. Samozřejmě to všechno prošité tou kůží s krásným prošíváním, ale mě strašně ty výdechy na vzduch připomínají zadek nějaké raketové lodi. Nedokážu si pomoct proč, ale je to tak. Ten displej, který mám vlastně já tady, na kterém mám budíky a všechny informace, je krásně schovaný v takových dvou šiltech a všiml jsem si, že ty šilty jsou i vzadu, když sklápíte střechu, tak vlastně ten šilt vám vyjede proto, aby vám nekumuloval vzduch v autě, tak vám vyjede a tvoří vlastně úplně stejné linky. Možná je to náhoda, možná ne, ale strašně se mi to líbí, že ten prvek je tady a je i vlastně na té zadní části, což mě baví. Jak už jsem říkal, při jízdě všechno si ovládáte na tomhle krásně propracovaném volantu. Je to nový styl, který Mercedes začal dělat. Jsou tady dvě takové linky. Moje oblíbená věc jsou tady ty displeje, na kterých si nastavujete všechny jízdní vlastnosti. To znamená, chci jet sportovněji, jedu automaticky sport, kompletně jsem přenastavil auto na sport, kompletně jsem přestavil na Sport Plus. Byl jsem překvapený, že tady je jenom Sport Plus, že tady není vlastně Race, což je ten nejvyšší model, ale je to tak. Tady, když si klikneme na ikonku AMG, tak vlastně vidíme celé to nastavení toho vozidla. Tady si můžeme upravovat převodovku, systémy, výfuky. Nepotřebuješ na tohle absolutně šahat, protože máš ten druhý displej, na kterém ty si vlastně klikneš na funkci, kterou chceš a zaktivuješ si ji. To znamená, tady mám třeba přední lipo, v tuhle chvíli se mi stálo a upravilo aerodynamiku toho té přední části. Pokud si chci vysunout křídlo, podržím tady a krásně vidím ve zpětném zrcátku, jak mi vyjelo to křídlo ven. My jsme se včera zhodli na tom, že to auto zezadu s tím křídlem nevypadá tak hezky jako bez něho, ale když jedete, zmačknete to a vidíte v tom zpětném zrcátku, jak vám vyjede to křídlo, tak vám to přidá tak 600 koní. To, že si můžeš to modifikovat to auto, mě brutálně baví. Potom to máme klasický limiter, odstup od vozidel, nastavování toho, zase to funguje všechno dotykově. Jo? Což je to fajn, funguje to hezky, ale otázka, jak to bude třeba fungovat, když budete mít spocené ruce nebo prostě v nějakých jiných podmínkách, tak jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Takhle to funguje krásně. Tady máme ovládání tohohle budíku, to znamená track pace, zapnu si track pace, kliknu zase domeček, okamžitě to funguje. Chci klasické, zapnu si klasické. Upřímně mě se tady to view těch klasických budíků absolutně k tomu autu nehodí. A naopak to ve mně zbuzuje takové, hej, je to normální auto. Ale jakmile si zapnu tento sportovní, tak mi to auto brutálně baví. A vlastně to samé vidím i na tom head-upu. Takže to jsme si ukázali levou stranu ovládání toho volantu. Na pravé straně máme vlastně ty samé ikonky. Ovládáme si tím kompletně celý tenhle displej. To znamená, chci si upravit tohle. Najdu si takhle, najdu si kam potřebuju, všecko to funguje, rychle, skvěle, baví mě to, kliknu si, mám to. A tady máme ovládání telefonu, hlasitosti, oblíbené. Samozřejmě tady máme i moji oblíbenou funkci,
Mercedesy? Hovořte nyní, prosím. Jaké je počasí? V Příboře je aktuálně slunečno s teplotami okolo 12 stupňů. Odpoledne bude oblačno s teplotami mezi 9 a 12 stupni. Mercedesy? Hovořte nyní, prosím. Co si myslíš o BMW? Myslím si to stejné jako vy, jinak bychom tu neseděli. Zase věc, určitě to znáte z internetu, ale baví mě, že tady je spousta těch jokeů a spousta věcí, které tady fungují. Dokonce to auto se vlastně učí vašemu chování. Takže ono se naučí potom třeba, když budete chtít jet trasu domů, tak vy ho to naučíte, že už řeknete prostě jenom domů, ono vám to načte a jedete. Naučí se to různé gesta a učí se to prostě s váma. Není to jako takové, že to je jenom naprogramovaný robot, ale on se pomaličku zžívá s váma a vlastně naučí se to vaše chování a podle toho se potom chová i on, což je husté a šílené. Na druhou stranu, když si byl Michael Knight a všichni z toho byli hotoví a v dnešní době se to vlastně už děje. Pořád do toho šlapou, pořád vymyslí nové věci a když si řekne, že už není co vymyslet, tak oni stejně s něčím přijdou, což je cool. Co se týká ovládání oken a tady těch věcí, je super, že si můžete stáhnout všechny okna najednou, což mě baví tahle funkce. Potom je tu nastavení sedadla, můžeš si upravovat každou část sedačky tak, jak potřebuješ. Potom tu máš klimatizaci, vytápění a vytápění krku, což je super, protože v dnešní době, kdy je ještě zima, je pořád jaro, tak ty se chceš projet tím kabriem, ale byla by ti zima. Ale tím, že tady máš ty větrné clony, máš tady tolik výdechů, kolik tu je, a máš tady i tenhle výdech na krk, tak se bez problémů můžeš projet, protože ti to vlastně topí kolem celého těla a topí ti to i zepředu a ten shield ti to vlastně hlídá, aby ti tady nekumuloval vzduch. To samé i tady ten panel mě strašně moc baví. Zatím je schovaný vlastně takový plast, který díky tomu ambientnímu osvětlení dělá takovou strukturu kolem toho a vypadá to skvěle. Pokud si chceme stáhnout střechu, stáhneme si ji trošku jiným způsobem, který mě baví víc, tak si tady zmáčkneme jako na stahování střechy. Jde to dokonce do tuším 20 nebo 30 km za hodinu udělat za jízdy. Dá se to udělat tímhle čudlíkem, ale my si to uděláme zvenku, protože ten proces se mi líbí mnohem víc. Takže jdeme ven, sundáme si střechu a pokračujeme v jízdě. Představ si, že už je krásně léto, ty jdeš v šortkách a jdeš z obědu, kde se skvěle najedl, přijdeš k tomu autu, vidíš ten krásný pohled na to auto a přicházíš k němu, podržíš si tlačítko otvírání. Kompletně se ti stáhne střecha. A můžeš vyrazit. Ještě než vyrazíme, tak si sednu dozadu. Já se bojím, že mi to nerozláme nohy ještě. Jako možná Nelča by se tu vešla, protože je malá, ale spíš je to takový odkladací prostor. Můžeme jet? Se střechou by to bylo komplikovanější, ale teďka mám skvělý výhled, to se mi líbí. Připadám si jako nějaký tankista. Ne, samozřejmě, jak už jsem říkal, ty zadní sedačky absolutně nejsou na to, aby tady někdo jel. Můžeš takhle flexit rukou z auta maximálně. Rozhodně nechcete jet v kabriu ve 4 lidech s otevřenou střechou. A vypadalo by to opravdu zvláštně. Ale můžu ukázat, můžu mít kameru. Tady máme dva větráčky, které vlastně pohání ten vzduch a fouká vám na ten krk. Takže já asi vystoupím. Ne, takže opravdu ty zadní sedačky nejsou použitelné. Takovým způsobem, že by na ní někdo seděl. A automaticky se nám nastavil ten displej tak, aby jsme na něho pohodlně viděli, protože v tom záklonu takhle se nám tam teďka odráží nebe a stromy, co jsou za náma. Takže takhle na něho vidím úplně čistě. No nic, zapínáme výhřev za krkem a vyrážíme. Díky té sundané střeše, to ve vás ještě víc evokuje tu agresivitu, ale nenutí vás to je tak rychle, protože máte tu střechu dole a užíváte si tu jízdu. Ale je krásně slyšet zvuk toho auta. To je masakr. Já jsem to záměrně udělal teďka, protože pojedeme tunelem a tam uslyšíme ten zvuk
opravdu na 100%. Krom toho, že vám to vyhřívá tady za krkem a fouká na vás teplý vzduch a máte vyhřívanou sedačku, tak je samozřejmě vyhřívaný i volant, takže opravdu necítíte pocit toho, že by vám byla zima, i když venku je 11 stupňů a je chladněji. Já si myslím, že tak okolo těch 100 km je to úplně optimální na tu střechu a je to komfortní. Já si myslím, že není třeba absolutně jet rychleji, zkusíme si teďka tady na dálnici je 130, uvidíme, jaký z toho bude feel, ale myslím, že tou narůstající rychlostí se ztratí ten vibe toho, že máme tu střechu. Samozřejmě je trošičku víc cítí ten vítr, ale pořád tam ten vibe je, ale už to není takové. Už prostě cítíte, že jedete rychleji, trošku se to tady mele ten vzduch. Já nemám z toho ten požitek, absolutně. To je masakr. Mě to chtělo vyzout z té sedačky a to auto prostě si cítil, že má obrovské rezervy pořád v té zatáčce v tom nadjezdu, ale já jsem se dostal ven z té sedačky, protože nám utáhle bočnice. Yes! Yes! Tu V8 neojebeš prostě, ani kdyby si chtěl. Tak, jdem si zatáhnout střechu, to znamená, zmačím tady zase tlačítko střechy a podržím vlastně ten panel na pravé straně. Tak, máme hotovo. Ten proces je docela dost rychlý. Dokonce kufr tím, že je tak maličký, tak jde zvětšit takovou příčkou, která se vám otevře, ale v tu chvíli nejste schopni sklopit střechu, že ono vám to vlastně jakoby zvětší ten kufr, ten úložný prostor, ale díky tomu tam nejde zasunout ta střecha. Ten sound systém je tady tak vychytaný, že kdybych zavřel oči, tak si myslím, že jsem opravdu někde u nějaké studánky, kde kape voda a slyším, jak prší. Protože ten zvuk... Je tady tak čistý, až je to nechutné. Fakt je to nechutné, jak je to čisté ten zvuk. Já když jsem zkoušel si pouštět tady songy, tak to bylo jako kdybyste byli na koncertě, čím byste to zesilili, tím víc to vás evokovalo to, že jste někde na koncertě a slyšíte to z obrovského PAčka a užíváte si to tak, jako kdybyste tam byli live. Fakt je to boží, fakt je to boží. Tím, že tohle je náš první díl z testování AMG vozidel, tak tohle vlastně nastaví tu laťku a podle ní budeme určovat další testování. Uděláme si bodování od 1 do 10. Budeme ty auta hodnotit dle mých pocitů, od 1 do 10, potom z toho uděláme nějaké skóre a to si budeme zapisovat vždycky do tabulky. Budeme určitě hodnotit jízdní vlastnosti, budeme hodnotit komfort, budeme hodnotit funkčnost toho auta celkově, potom ještě zrychlení z 0 na 90 na launch control. Na to se strašně moc těším, protože tady ten launch control je úplně nesmyslný. Takže jedem teďka na rovinku, kde si to ukážem a uvidíte můj pohled, protože to stojí za to. OK, přišla ta chvíle, jdem si dát launch control. Takže musíme si vypnout trakci, musíme zapnout sportovní režim. Aktivuje se to vlastně tak, pravou držíte, teda levou držíte brzdu, pravou musíte prošlapnout až za takové to cvaknutí toho pedálu. To znamená, jakmile to udělám, zaktivuje se nám, vidíte, jak se třepe ten obraz? Jakmile to zaktivujeme, celé auto se začne třepat, vzadu začne střílet z výfuku a utáhne vám to pásy úplně do extrému. Já vám to ukážu teďka, dívejte. Na head-up displeji vám skáče taková červená linka a vy vlastně musíte trefit na nejefektivnější místo, které vám to ukazuje na budíkách a v tu chvíli to vypálí úplně extrémně. Takže jdeme na to. A tohle miluju úplně. OK, jdeme na to. Takže držím si brzdu.
to ukazuje na budík jak takový bod a když to trefíte do toho bodu, tak to auto to vás, normálně vás to zarve do těch sedaček, vy se v nich propadnete tak o 5 cm. Všechny vnitřnosti vám to posune podle mě dozadu. My budeme dělat pokus s telefonem, kdy ho položíme na sedačku a ukážeme, jak velký tlak tu je, že ten telefon se udrží sám. Všechny tyhle krátké videjka najdete potom na Instagramu Mercedes Ostrava. A my jdeme teďka zpátky, dáme stranu lampičku kontrolu ještě jednou. OK, jdem si teďka s Pachotou, který sedí velice komfortně vzadu, udělat pokus. Já udělám launch control a Pachota tady podrží ten telefon do chvíle, kdy se stepne launch control. Já mu řeknu teď a uvidíte ten tlak toho, jak ten telefon tady bude držet. Já jsem na to sám zvědavý, jestli bude. Raz, dva, tři, teď. A to jsem netrefil úplně správně. Tři, dva, jedna, teď. OK. A teď. Jo, do trojky tam drží. Když jste si představili, tak do trojky to znamená třeba 110, 120 km za hodinu. Tam ten telefon celou dobu drží. Je to kolikátka iPhone? 11 Pro. iPhone 11 Pro, takže to není úplně žádný lehký, ale je to trošku cvalíček. A i přesto tam drží za celou dobu. Ten záběr je neskutečný, kámo, já jsem z toho úplně hotový. Brutálně. Nemáme zatím měřák rychlosti, ale pořídíme si ho, protože jsme se rozhodli, že budeme z 0 na 90 dělat v každém videu. A teďka si to udělám pěkně na old school, to znamená, já Jiříkovi řeknu stop. Nebude to úplně přesné, zkusíme se trefit co nejblíž. Takže jdem na to, Jiříku. Mě to tak vyletělo z ruky, mám. To se nedá držet. OK, ale aspoň vidíte ten feeling toho. Počkej, to dám na to. No. OK, pokus číslo dvě. Nezvládali jsme udržet kameru a stopky najednou. Takže jdem na to, Jiříku? No, pojď. Stop. Jsem nestihl ani říct stop. Jo, já jsem to stihl. Jo? Já jsem se díval. 3,78, takže... Okay. Moje chyba třeba 3,60 si myslím. Něco takhle, 3,60, 3,5. Omlouvám si, to nám teďka úplně 100% relevantní, ale na příště se poučíme. Každopádně 3,50, 3,60 je za mě docela dost vysoko nastavená laťka, takže... A to auto taky nebude nejlehčí. No to nebude, no. Ale uvidíme, jakou laťku nám potom nastaví elektrické AMG. Tohle video se nám blíží ke konci, když to strašně nerad říkám, protože já bych jezdil pořád dál. Užili jsme si spoustu srandy, ukázali jsme si to auto, ukázali jsme si launch control, ukázali jsme si, jak funguje v zatáčkách. A teď nás čeká ještě část videa, ve které se musíme zhodnotit. Budeme hodnotit úplně všechny auta, které budeme testovat, od 1 do 10, s tím, že jednička je nejhorší, desítka je nejlepší. Budeme hodnotit praktičnost toho auta, funkčnost jakoby jízdní, celkový feeling. Takže praktičnost toho auta není úplně největší, ale to se od tohohle auta ani neočekává. Takže, co se týká praktičnosti, já bych dal takových 5 z 10. Co se týká jízdních vlastností, dávám rozhodně 10 z 10, protože mě to auto brutálně baví. Je to agresivní, je to divoké, dá se s tím skvěle jezdit. Navíc je to i komfortní, což se mi strašně líbí, že jsou spojené dva světy v jeden. Docela to i chápu, protože tohle auto není úplně nejlevnější, jak už jsem říkal několikrát ve videu. Já jsem naschvál jenom takhle navnazoval, protože si tu cenu řekneme až teďka na konci videa. A co se týká komfortu, tak tohle auto je za mě skvělé, protože dá se s ním, jak už jsem říkal, jet sportovně, dá se s ním jet pohodlně. Takže co se týká komfortu, dávám 8 bodů. Takže tady máme hodnocení tohodle SL55 AMG. Launch control za mě brutální. Čas tady taky máme, takže se ho zapíšem do tabulky. A teďka ta pořizovací cena. Já jsem se ptal spousty lidí. Někdo mi řekl 2 miliony, někdo řekl 2,5 milionu, někdo řekl 3 miliony 200. Ale reálná cena tohodle auta v této specifikaci je 5 milionů 100 a nějaké drobné,
což je masakr, protože ta cena je opravdu vysoká, ale po těch pár dnech chápu, proč je tak vysoká, protože to, co to auto nabízí, je dokonalost. A mně se to strašně moc líbí. Nedokážu si představit, že bych si ve svých teďka 32 letech, kdybych ty peníze na to samozřejmě měl, tak bych si koupil tohle auto, já bych šel po něčem agresivnějším, protože ještě jsem pořád ve fázi té, že chci jezdit víc sportovněji a agresivněji a nepotřebuju cabrio a nepotřebuju ten komfort tolik. Dokážu si představit, že cílovka tohohle auta je 45, 55 roku, něco takového. A tam si myslím, že je přesně to využití, že to vytáhnete z té garáže, jdete se projet komfortně, bez střechy, jdete se projet trošku agresivněji a je to vlastně takové tři v jednom. Takže doufám, že vás ta cena nešokovala, mě trošičku šokovala ze začátku, ale potom, jak jsem si to auto projel, tak jsem to pochopil. Takže tohle je k dnešnímu videu úplně všecko. Klidně mi pište do komentářů pod tohle video, co byste ještě chtěli vědět. My to třeba zapracujeme do dalšího videa, protože v dalším videu budeme testovat nejspíš elektro AMG, takže budeme mít V8 biturbo a hned proti tomu budeme nejspíš testovat elektro AMG. Takže uvidíme dva úplně rozdílné světy hned na začátku téhle série a já se na to strašně moc těším, protože pan Kováč mi říkal, že elektro AMG je trhač plomb a já jsem zažil jednou launch control v tom a můžu říct, že to tak opravdu je. Takže jsem zvědavý, jak si užijem další testování tohohle auta a vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau! Fucking bands, bitch, you mean the fucking bands, to say that ain't gonna